V rámci veletrhu 4ARCH jsme navštívili stánek společnosti EMOST, společnost s ručením omezeným. Vedle mě už tady stojí pan Pavel Petrovič, key account manager této společnosti, kterého poprosím, zda by nám mohl prozradit něco více o vašich výrobcích a co jste vlastně za společnost, co nabízíte tady zdejším zákazníkům. Dobrý den, naše společnost se zabývá dovozem drobného elektropříslušenství pod vlastní značkou EMOST. Dále jsme exkluzivním dovozcem baterií a nabíječů značky GP pro Českou, Slovenskou a Maďarskou republiku. A dále, jak jsem říkal, EMOST produkty a mezi ty top EMOST produkty patří kategorie veškerého osvětlení, svícení, takže světelné zdroje, lampičky, za námi jdou vidět LED reflektory a dále plánujeme více tady v tomhle segmentu profilovat. Další zajímavé výrobky, co jsou, tady jdou krásně vidět, jsou to bubny v různých metrážích, v různým provedení, prodlužovací přívody, spojky. Zde se řadíme úplně absolutní jedničkou na československém trhu, kde de facto tyto prodlužovací přívody dáme úplně do všech řetězců. Další zajímavosti, jak jsem říkal, jsou svítilny, audio-video kabely a ostatní drobný elektromateriál. V tom elektroinstalačním charakteru, jako jsou kabely, koaxiální kabely, dvojlinky, UTP, FTP kabely. Já jsem tady zahledl i nějaká světla. Pojďme se podívat na některé produkty trošku blíže a specifikujeme si je. Tak jedna z věcí, která mě zaujala, jsou termostaty. Co pak to ty klasické, ty známé, ale tohleto, to vypadá jako, že je nějaká novinka, nebo to je samotný nějaký malinkatý tablet, nebo je to ještě vůbec termostat? Stále je to termostat, tak jak je všechno dneska oblíbené, ovládat mobilem, tak tady máme jeden produkt, je to značky Salus, není to teda pod značkou moc, ale my jsme distributorem značky Salus, kde vidíme, že termoregulaci celého baráku, objektu, čehokoliv jsme schopni ovládat mobilem, ať už přes Android nebo přes Apple Store, kde se stáhne aplikace příslušná a pak už si klikáte, zadáváte si hodnoty, které chcete. To už je jakoby takový ten to top, co nabízíme, ale nabízíme taky takový ty základní řady, co si dokáže člověk koupit, namontovat sám, ať už to jsou drátové, kde máte jednoduché kolečko, prostě zapnete, vypnete, ovládáte teplotu od do, ale musíte to dělat manuálně, anebo můžete mít jednoduchý s displejem, kdy už si to trochu nastavujete, tu teplotu, kdy se to má zapnout, kdy se to má vypnout a tam jsme distributoři vlastní značky EMOS, ale také Home Expert by Hanvel, který je opravdu vyráběný Hanvelem a zde jsme pro československý trh exkluzivním dodavatelem. Z vaší společnosti, tedy se společností EMOS, se lidé mohou potkat už při samotném vstupu do objektu, to znamená, takový ten první kontakt je zvonek a těch vy tady máte v nabídce celou širokou řadu od těch klasických až po vymoženosti, jako jsou video telefony nebo video zvonky. Prozraďte nám, co tady všechno máte ve vašich. Tady tohle, co jsou vlastně základní video zvonky, jak jste říká, různých tvarů, různých designů, kdy máme dosah, když to řeknu při ideálních podmínkách v otevřeném prostoru, až 100 metrů a zákazník si opravdu může vybrat od levných základních, které vidíme tam, až pro takový lehce sofistikovanější, kde si můžete volit různé melodie. Historicky jsme měli dokonce MP3 zvonek, kde jste si mohl dát SD kartu a naladit si, nebo pustit si hudbu, kterou chcete u toho zvonku, aby vám to bylo příjemné. Máme jich v nabídce hodně, protože to je čistě designová záležitost, kde ten zákazník někdy řeší cenu, někdy neřeší cenu, někdy radši design a proto jich máme v nabídce tolik. Svítí, ale hezky svítí dneska. Tolik žárovek jsem viděl naposledy někde na diskotéce. Prozraďte mi, co to tady máte všechno v nabídce. V nabídce máme žárovky od základních klasických tvarů, které nahrazují původní žárovky, které byly zakázány. Zaměřujeme se poslední dobou hlavně na LED technologii, ekohalogenové žárovky, úsporné žárovky tak trochu upadají, které tady byly dlouhodobě. V LEDkách nabízíme závity E14, E27, GU10, teď vezeme závity G9, G4, to je prostě ten základ, co musí být, tak aby to nahradilo všechny žárovky v rámci celé domácnosti. Svíčky, miniglobky, potom žárovky, které mají tvar klasické žárovky A50, A60, A70. Prostě u nás si zákazník může vybrat přesně tu žárovku, kterou potřebuje, přesně s tou teplotou, jestli má být teple bílá, studeně bílá, všem dle svého gusta.
Tak tady už jsme u těch sofistikovanějších, řekněme, sofistikovanějších systémů. Co všechno vlastně se pomocí těchto systémů dá ovládat? Dá se přesto sledovat celá bezpečnost domu? Tady v tomhle, konkrétně u tohoto modulu, můžete připojit až 4 kamery. Vložíte si hard disk, který je běžně dostupný na našem trhu, něco jako je v počítači, a můžete se dívat přes IP adresu přímo na ten daný, na tu danou kameru, co se děje nebo neděje, nebo co se událo, historicky událo, protože si to můžete nahrát. Ovládáte tím potom klasickou bránu, když vám někdo zazvoní, vidíte, kdo vám stojí u dveří, a buď ho pustíte, nebo ho nepustíte. Potom jsou takový jednodušší, kde můžete připojit jednu nebo dvě kamery, jeden monitor nebo dva monitory, záleží, jestli máte jednu nebo do dvě brány, a jsou takový ty úplně základní, a začíná to být víc a víc oblíbenější, protože tak jak všechno v dnešní době, ceny klesají a jsou lidi, kteří už nechtějí jenom audio, ale chtějí také video. Tady z toho důvodu můžou být s harddiskem, bez harddisku, takže když nejste doma, tak víte, kdo u vás zvonil, respektive kdo se snažil dostat do domu. Takže vám to vlastně zpětně ukáže třeba i mysnutou pošťačku, když bych to řekl. Přesně tak. Tak to je docela dobré. Tak kromě toho, že to splňuje všechny možné nadstandardní technické parametry, tak pro ženy bych řekl, že to i dobře vypadá. Ano, může se vybrat, tohle to není všechno, co máme v nabídce, vzali jsme jenom takový ten základ, ale máme i vyloženě designové záležitosti. Dobře, a kdyby tady potenciální zákazníci o vás chtěli vidět něco víc, můžete nám prozradit nějaké internetové stránky a kontakt, kde vás můžou vyhledat? www.emos.cz. Tak jak jednoduché. Tou nejhlavnější postavou společnosti EMOS, společnosti s ručením omezeným, je pan Lupač, kterého tady mám vedle sebe. Pane Lupači, prozraďte mi, jak to všechno začalo? Tak začalo to někdy v 86. roce, kdy moji přátelé, kolegové zháněli, jak by se dostali k zesilovačům na rakouské a německé televize. My jsme pokoutně ze součástek, které jsme tehdy kupovali v Maďarsku, začali vyrábět anténní zesilovače, slučovače a všechno kolem antén. Pak jsme to začali také montovat. Takže to byl takový začátek firmy, kdy jsme začínali ve sklepě v panelovém domě, a v podstatě legalizaci to dostalo někde v pátý měsíci 88. roku 1988, kdy jsme podle tehdy Národního výboru dostali první povolení k podnikání, ovšem bez zaměstnanců a po pracovní době normálně ve státním podniku. Ve chvíli, kdy přišla revoluce, tak jsme opustili zaměstnání a začali se té práci věnovat jakoby profesionálně na plný úvazek. Otevřeli jsme první opravnu televiz a prodejnu televiz v Přerově, privátní. A to byl vlastně takový první začátek firmy, kde to vyvrcholilo v roce 1991. Jsme vlastně založili tuhle společnost EMOS Spol SRO, takže od toho roku 1991 regulárně fungujeme. Firma se postupně vyvíjela z té montážně servisní činnosti, se ta firma vyvinula v obchodní společnost, což dneska tvoří hlavní část té firmy. Obchodujeme se sortimentem jenom elektro, snažíme se držet to, v čem jsme vznikli a co děláme. Postupně to rozšiřujeme o další obory, ale všechno v tom elektru. Dobře, no a řekněte mi, nějaký zásadní zlom, když bychom mohli hovořit, tak určitě byly nějaká úskalí, nějaký zásadní zlom, který vás ovlivnil k tomu, kam jste se vlastně dopracovali až dnes, a řekněme, že patříte k té nejužší špičce a vlastně zůstali jste pořád česká firma, nikdo vás nekoupil za ta léta, řekněme už historie více než čtvrt století, tak tam určitě byly nějaké tlaky ze zahraničí, že by vás chtěli odkoupit, a prozraďte, čemu jste všemu museli čelit. Takže první zásadní zlom nastal někdy v začátkem 90. let, asi 91-92,
kdy jsme ve městě slíbili tehdejšímu starostovi, že vybudujeme kabelovou televizi bez toho, aniž bychom potřebovali nějaké firmy ze zahraničí nebo nějaké nadnárodní firmy. To bylo první, samozřejmě založili jsme společně s městem a stavebním bytovým družstvem, jsme založili firmu akciová společnost Kabelová televize Přerov, kde samozřejmě jako EMOS jsme měli jenom minoritní podíl, přestože jsme tam měli minoritní podíl, tak celou tu dobu, celých těch 18 let potom následně jsem tu společnost řídil, než jsme ji teda společně všichni prodali. To byl první zásadní moment. Samozřejmě v tu chvíli, kdy jsme tu společnost zakládali, jsme byli kapitálově slabí a nebyli jsme schopni prostě nějakým způsobem dát větší kapitál do toho, aby jsme tu společnost nějakým způsobem vlastnili s větším podílem. To bylo takové nějaké prostě poučení, že je potřeba mít, když chci něco budovat, potřebuji nějaký kapitál, to znamená, jak ten kapitál získat. Já jsem měl jednoho kolegu, který v dlouhou dobu podnikal již v Maďarsku. Byl to Maďar, který byl inženýr, ekonom a zároveň to byl slaboproudař, který nám pomáhal v době, kdy jsme nemohli sehnat součástky v České republice, tak jsme se měli přes Maďarsko, tam to přece jenom trošku bylo uvolněnější. Tak bych říkal, v podstatě, jestli chceš něco takového budovat, musíš mít kapitál, jestli chceš mít kapitál a jestli k tomu kapitálu chceš rychle nějakým způsobem dospět, musíš začít obchodovat. Takže z té montážní a servisní činnosti a stavby kabelových televiz a anten, prostě jsme se přehoupili do toho, že jsme začali dělat obchod a ten obchod se stal posléze dominantní v té firmě. Dobře, já vám držím palce, ať se vám i nadále daří a vaše firma se jenom rozrůstá a zkvétá. Děkuji.